Tak, mám tě. Dostal jsem tě. Jak to vy? Děť blíž tátovi. Pojď blíž ke mně. No, to je ono. No, vidíte, to je rodinka, panečku. Dobrý, stačí. Takhle jako jste myslel nonchalantně. Jo, Jdeme přesně tu. Já to potom otočím a pověděm, co tam je dál. Nebo jak to potom zabržíme. Já nic to jsou ještě. Poměrně na to, že to auto 40, to je starý, víš. Tam byly takové hrubé stavby, to znamená ty obrovy, tím byly posty, ani krovy, jenom takhle stály hrubé stavby tam. A my jsme do toho začali chodit, začali jsme to pozorovat. Jo, už jste si to začali kontrolovat, ale nepamatuju si, jak Luňa... Reálně krása. Tak jo. Tak počkej. Takovic, to si nepamatuju, jak bylo.